Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Jan Kloss patří k našim animátorským legendám. Pracoval v divadle Spejbla a Hurvínka, spolupracoval s Jiřím Trnkou, Břetislavem Pojarem, Vlastou Pospíšilovou či Borisem Masínkem. Jeho rodina si za totality prošla peklem. V této sérii Národ a jeho paměť se budeme primárně věnovat jeho profesnímu životu. Nicméně začneme jeho náhledem na vlastní rodinnou minulost. Otec teda teďko byl člověk, který ve 30. letech našel nějakého na Umprum nějakého studenta a spolu byli na nějaké obchodní škole nebo co. A tenhle kluk, ten se jmenoval Dadák, to byla taková židovská rodina v Brně. Někdo zná to, Káva Dadák. No. A vzal toho kluka a řekl, hele, já mám na Mělnice po zemřelých předcích, mám košikářské družstvo, tady má všechno zařízení, jako vdovy po těch padlých první válce, už to nemůžou dělat, jako to všichni už, můj Antonín, to byl CK, Antonín Kloss, pradědeč, byl CK dvorní dodavatel košikářského zboží ke dvoru. No. Všechno tam je, pojď se na to podívat, co by si s tím udělal. Tak spolu založili podnik Dadák a Kloss, hračka a loutka, dětský nábytek. Dobrý kšeft šel až do Heidrichiády, kdy už jsem někde bohužel musel říct, že nějaký Pepíček, který na náměstí na Mělnice připravoval stánky na trhy v sobotní nebo jaký, viděl, že se v takovém obchodě, kde moje maminka byla, v obchodě svého otce prodávalo to kožený zboží, ale hlavně to byla příjem prádla do prádelny. Rodina mojí matky měla prádelnu. A tam se scházela, paní matka byla moc hezká osoba, tam se scházela parta, ty veslaři a tak dále. A tehle ten Pepíček Vyskoč se mu říkalo, si prej. Já jsem to nemohl zjistit, až jsem, mě byl rok teprve. Napsal, nebo rok a půl, napsal seznam těch lidí všechny. Jo? No a gestapo ho hned po Heidrichovo chytlo, vyndalo seznam a všechny odtáhlo, včetně Dadáka i otce. 42 lidí prej naraz odvlekli, přežil jenom otec. Jako. A tím pádem pak jako se vrátil a se vrátil po roce a půl, nevíme, jakým způsobem se dostal, ale podnik už nebyl jeho. Protože to se pořád opakuje, jak je svět jenom pro bohaté a svět jenom pro šikovné. Tak když bylo jeho bratranci 90 let,
tak ho přivezli ze Švýcarska do nějakého domu tady u Prahy. 1700 denně za něj platili za ošetřování a on mě napsal, Jeníčku, přijď se na mě podívat, vy prý jste restituovali ten majetek tvýho tatínka a na mě jste si vůbec nevzpomněli. A tak já jsem za ním šel a on říká, no podívej, já mu říkám, prosím tě, fáno, jo, on emigroval v roce 68, jak říká, prosím tě, fáno, co bychom ti mohli dát, 10 let se to věci, já jsem žádný restituce nechtěl. Brácha se narodil tím, že matka potratila, když nás vystěhovali na ulici. Tak ten brácha přežil, protože babička měla diamantový prsteny a zaplatila jeho záchranu. Jako. A do pékací peci. A 10 let se to vleklo, 10milionový majetek v tom roce 90 nebo kdy. Z toho jsme získali 4 miliony a můj bratr to dal do H-systému 2 miliony 700 tisíc, protože neměl kde bydlet. A ten H-systém mu ukradl tu základní stavbu a tak dále. Znáte ten příběh, jak to se to dnes se to vleče. Čili dopadlo to blbě. Co ty máš s tím společného? A on říkal, no podívej se, Jeníčku, když někdo někomu ukradne majetek, tak mu ho ukradne tak, že toho člověka buď to zastřelí, nebo ho odvleče do koncentráku, ten majetek veme. Jako? A teď hledá, komu by ho prodal se ziskem, aby z toho Hitler nic neměl. Tak ten majetek váš, tu fabriku s těma dvěma domama a s tím pozemkem, jsem koupil já za 178 tisíc říšských marek. Říkám, hele, nevymýšlej si voloviny. On říká, no, kde bys je vzal? Říkal, no to já ti právě musím přiznat, abych měl čistý svědomí. Pan, ty peníze mě dala moje teta. To byla moje babička. Moje babička mu dala ty prachy a on od šéfa mělníka, toho hitlerovce, koupil ten majetek. Jako. A po válce ho dal zase svýmu bratranci, mýmu otci. A otec založil výstavnictví. To bylo pro mě úplně úžasné, protože vzal spolužáka Trnkova z Umprum, u profesora Kysely byl nějaký takový malej židovského výboje, jmenoval se Fixl Viktor. Ten mě držel, znali s tím Dadákem a tak i s tím Fixlem, s Trnkou, ten mě držel u křtu a přijel a dělali výstavnictví někdy od toho roku 43 nebo kdy ten Fixl vylez akorát z Umprum. No a to bylo, helejte, to vám nemůžu popsat, to právě tě udrží u těch loutek. Ta vůně, to zpracování, ty taky měli 9 řezbářů, který vyráběli historický nábytek. To koupili od nějakých lidí, kteří taky skončili v něm v koncentrácích. Ty lidi vyráběli to a tehle ten bratrnec, můj otec, ten to byl podnikavec, ten naložil to do nějakého auta, který měl od Unry a s tím jel na západ a tam to prodával. Tak daleko jel, dokud to nevyprodal a zase to vrátil zpátky. A vymýšlel, co říká, budeme dělat veslařský vesla, hele. V tom, v Nizozemsku, teda v Holandsku, potřebujou ty veslaři vesla, nikdo to nevyrábí do prdele, tak sežeň někoho, kdo to bude dělat. A teď, kdybyste to zažil, to oddělení, vše tam byli ty, jak se to jmenuje, čalouníci a malíři a sochaři a to, ateliéry, v kterým otec, no já jsem poznal otce teprve v roce 51, pan se tam objevil nějaký chlap, kterýho jsme do té doby neviděli. Že? Ne, počkej, tak abych, no, čili otec v roce 51 ho zase znárodnili komunisti, zachránil ho ten Šindelář před tím Jáchymovem. Nevím, jestli tam musel nastoupit nebo ne, to už se nemůžu dozvědět. A začal inkognito. Nesměl hrát
divadlo ochotnický, kde byl to, nesměl do veslařského klubu, aby nebyl na očích, aby, protože ty různý nasadili na něj fízly dva, jeden se jmenoval Nebeský, a to, který měli za úkol toho Klose jako zlikvidovat. Jo. Tak zase šťastná, veselá příhoda, že moje matka jak potratila toho syna, zachránili ho v Praze, jmenuje se Josef, dodnes je o 10, o 11 let mladší a ta od té doby nevyšla z baráku, paní se bála lidí, přeskočili v hlavě, já nevím, kolik jí bylo. Narodila se v roce 20, v roce 53 při měnové reformě naposled vyšla z baráku, potom už jí prostě se bála, protože kolem Fízlové chodili a pořád třeba v noci přijeli a vytáhli otce v pyžamu kolem dětského pokoje. No. A měla za sebou hrozný život, pak když nás vystěhovali, tak jsme se museli odvléct do toho, do takového domu, který byl rozestavená úprava takového venkovského nouzáckého domu. V každé místnosti bydlel někdo, kdo s náma vystěhovali ty lidi z tý prostoru té fabriky. Jo. A dva byli legionáři. To byla záchrana, ale jeden legionář měl Rusku a dvě holky, dvě děti, druhý legionář měl jedno oko a jednu Němku a každý dostal jednu místnost. My jsme dostali dvě místnosti bez podlah a záchod jsme měli na zahradě a tam jsme žili, ta matka úplně v prdeli s nervama. Jako, a teď je dítě takový nedonošený, no. Tak mě to bylo líto, ale my jsme to brali jako ze sestrou, jsme přežili z těch 6 narozených dětí, já jsem z dvojčat, jo, který umřelo tak. My jsme to brali jako zábavu, ale já jsem tím pádem musel jezdit nakupovat. Ty všichni, pak přistěhoval se ze Slovenska starý dědeček s babičkou, jako bývalí živnostníci v roce 47 skončili, nedostali potravinové lístky, jejich dcera nedostala potravinové lístky, jenom na děti a na matku. Takže otec, dědeček, babička, jejich dcera, tak jenom, no prostě, a stejně nebylo nic ke koupi v tom 53. roce, ta měnová reforma, to vám teda nepřeju. To, co já teď čekám každý den, jako. Tak. Byly fronty, takže já jsem jezdil nakupovat. Než jsem šel do školy, tak jsem jezdil nakupovat a tím skončím tadyhle tu hroznou éru. Tam jsem právě, a byl jsem, dodnes jsem šťastný, že tehdy jsem si to neuvědomoval, že ten Gottwald s tím lidem mě zachránili před tím strašným životem, kde prostě umíš anglicky, umíš německy, telefonuješ celým světem, děláš program výroby, uživíš ty lidi. Z Mělníka přes Ústřednu do Bombeje zařizuješ dodávku prken na veletrh a tak dále. Jako bla. A já nic, celý život, já se bojím to říct, aby mě nepotkalo nějaký neštěstí. To už jsem dokonce přežil infarkt. No, nic jsem se nemusel naučit. Když jsem přišel do důchodu, a to je, a za plotem se objevil soused, to byl šéf strany, byl jeho tatínek a starosta města v těch 50. 60. letech. Hodný člověk, šikovný zahradník. A tehle ten kluk, nevím, co dělal, že prej hlídal někde v nějaký vrátnici nebo co. A ten říkal, kouřil a říká, pane Klos, vy prej jste teda dělal celý život tyhle ty animovaný filmy, jo. Já říkám, no jo, už to mám za sebou, rád bych se tam zabejval tím, co dělají, ale nemám na to čas, tady musím sekat trávu a stromy. A tak říkám, pane Klos, teda já vám řeknu, když to dávají v televizi, jo, já to vypínám. A já říkám, no tak dobře, každému se to nemusí líbit, že jo. No, to, jak to je stará
historka asi 10 let nebo kolik, přednes se mi s tímhle, co teď řeknu, na zasedání asociace animovaného filmu a tam už mě nikdy nepozvou. A tehle ten Láďa Jetenský, nerad to říkám, ale Miláček, ten to korunoval a tak jsem byl šťastný. Říká, no a co vaše paní? Já říkám, no moje paní je vystudovaná sochařka. Říká, sochařka jo, Lenin jo. Říkám, ale ne, tak ona dělá keramiku, má malou pec, navíc si nemůžem dovolit. Ta stála 90 tisíc, víte? A ten prout, no, tak takhle velký věci dělá, jako možná, že by se vám to ani nelíbilo. A on říká, teda pane Klos, animátor a sochařka. No kurva, pane Klus, vy jste prožili život jako úplně zbyteční lidi. Já říkám, pane Jetenský, děkuju vám, protože toho jsem chtěl dosáhnout, abych nebyl vidět, aby mě nikdo nevlek po stranických schůzích, nevlek do koncentráků. Kvůli tomu jsem se oženil, že hodní komunisti dovolili, abych jel s hurvínkem po světě, když budu mít doma manželku lépe s dětmi. Ale to, vy jste prožili život jako, já jsem tak šťastný, že si to můžu říct. A mě to nenapadlo, ale fakt. A to bohužel míří do těch loutek a do toho loutkového divadla. Bohužel. No. A otevřel jsem Rudé právo asi po týdne, byl jsem tam 3 neděle na tom Rudé právo. A tam byl konkurs divadlo z Peblahovínka. Jsem říkal, ty blázne, to zkusím.